Tak zatím asi nejnáročnější, co jsem kdy zažil, ale samozřejmě je to povinnost nás. Také těžké tréninky, samozřejmě bolí to, ale snad to bude vidět po sezóně a už se samozřejmě těšíme na let, ale ještě týden a půl musíme dokončit. No. To zatím bylo nejnáročnější v té letní přípravě? Tak určitě asi to soustředění v té deštní, to bylo dlouhý týden, 3 tréninky za den, takže tam jsme si jako šáhli fakt na dno, ale je to nutnost, takže jsme to vzali a bylo to i dobrý, že změna prostředí, nebyli jsme furt jenom v Pardubicích, takže určitě dobrá zkušenost zase. Ta letní příprava se dělí hlavně na tu část posilovně, silovou a potom tu fyzickou, kondiční, tak co ty máš osobně radši? Tak já mám určitě radši tu posilovně, běžecky na tom nejsem, myslím si, moc dobře, nebo samozřejmě zvládám, ale mohl bych na tom být i líp, takže určitě tu část posilovně mám o hodně radši. Ty jsi loni absolvoval letní přípravu s Bčkem, tak jak hodně se liší ta letošní? Liší se akorát tak, že trošku kratší a trošku víc náročnější tím, že je víc tréninku, ale jinak je to vesměs víc podobný, akorát v tom Bčku je to víc založený jako na síle, protože tam je hodně mladých kluků, takže ty potřebují hodně zesílit, tady je to spíš jako je tady míň těch silových tréninků. Loni jsi měl výbornou sezónu. Bereš to jako taky svůj šanci, jak se probojovat do Ačka? Jo, tak určitě beru to tak, že se mi sezóna loňská povedla a určitě na ní chci navázat. A budu se samozřejmě co nejvíc prát, abych se tady mohl udržet a zůstat tady v kádru, takže uvidíme, jak se ukážu v přátelácích a uvidíme, co se stane, co se má stát, to se stane. V přípravě nejseš sám z těch mladých kluků, je tady Urby, Michal Pochobradský, Rohla, tak asi se to vždycky zvládá takhle líp ve větší skupině mladších kluků. Jo, tak já musím říct, že já jsem ve skupině těch starších zrovna kluků, takže nemám tam moc kluky vedle sebe, takže nevím, jak oni trénujou, kromě toho soustředění, ale zase můžu být se staršíma klukama, takže se můžu koukat na ně, jak oni pracujou a samozřejmě, když oni neuhnou z nějaký té práce naplno, tak já si to nemůžu v životě dovolit, takže je to vlastně lepší, že jsem s těma staršíma klukama.